Zdarzlej tady strojský vyndáz od dalšího dílu naší série Destrambo, kde se samozřejmě prohneme se nějaký trošku vylepšení té základny. A slyším zombíka a myslím si, že jsem momentálně ve stage 1, ano, regenerace minus 10%, takže to je potřeba. Co tady nachlasta nějaký tady těch, když vůbec nemáme jako žádnou jako žízeň. To stejně jako vypiju. Skleničky si asi nechám. S ním nějaký tady ty špatný masa. Si všechny rovnou. Tak. A teď. Rychle bych potřebuji teda dělat kill zombies, že jo? Potřebuji teda dělat úkoly jako typu teda kill zombies s tím praštěným klabem, takže ten si dáme taky tady dolů. A stavím ti, já se tady podívám tady takhle ven. Vůbec, to je jako v pohodě. Tak se koukneme takhle tady na tohleto ještě. Se tady jako posílit teda o něco. Já si myslím, že tady jako tři bloky jako do výšky by jako mohly jako stačit, jo. Protože ty blbci jako... Čekaj, jak to tady mám? Já jsem to posral, že jo? Jsem to postaral, ty vole. Ty krávo. To nedošlo, ty vole. Nic, tak aspoň. Dáme ten teda, no. Musím to taky nějak vylepšit, hlavně kolem toho prostředka, že dáme to samozřejmě takhle ještě sem. Pěkně jako takhle. A hlavně nějaký ty killy musíme teda nabrat. Počkej. Takže takhle, jestli to takhle blbě placenulo. A říkal jsem si, jestli náhodou, že si objedeme takhle základnu. Jako dokola. Tady je blbec. Magliček. Tady blbce zabijeme, to jsou jednoduchý. Parádní další ten. Ten je lepší, tak to dáme trošku jako... lepší zbraní. A ještě mi jako napadlo. Si náhodou tady ta část taky jako nebude slabší, jo, protože tam podle mě taky oni budou to, že jo. Tam podle mě to oni to taky tak udělají. Já doufám, že ty psi začnou kopat jako dolů. Já si myslím, že oni strašně svádějí. Hrozně svádějí ty schody tam, takže... Kdyby čistě jako teoreticky jako zablokoval. Jako ten vstup do těch... Jako víš, jakože bych tady... Jako takhle bych to udělal. Jakože... Tady proběhnu. Jsi na hovno? Jsi ksopka. Že bych jako nějak udělal, že třeba semhle, já nevím, bych sem dal, třeba vás zatuším, že bych to jako nějak zrušil, aby oni jako by si mysleli, že tady ta cesta vůbec jako není, že by to tady třeba by to tady jakože bloknul, nebo já nevím, no něco takovýho. Ale uvidíme. A dneska máme hordičku. Incoming transmission. Detekovali jsme velkou hordu nepřátel blížící se k vaší pozici. Prosím, buďte opatrní. To jsem nechtěl vůbec jako slyšet. Či Ernero jsem tady. To jsem jako vůbec jako nechtěl slyšet.
Tak to mě vůbec nepotěšilo. Ty, co s tím uděláme, ty? Potřebuji teda, potřebuji zabít teda ty zombíky tím tím křápem. Počkej, tak já tady budu muset teda udělat. Děláme teda to, že budu muset snažit. To jsem měl do prdele, počkej, takže to já budu, to si mi jako nechce testovat jako momentálně jako takhle tady. Takže to já si rychle naběhnu. Budeme tady, muset udělat cobble shapey. Padík třeba. Já si z tohleto ještě dělám my cobblestone u sebe. Počkej, vlastně já to na ten crafting container se takový navodno v tomhleto. A radši, ještě mám, mám sebe konkrét, počkej, konkrét je tady. Máme konkrét jako jak dost. A musím to tady rychle posílit, protože jako to my jako ne, my nedáme. A chtěl bych ještě teda jako, chtěl jsem původně bude jako do inženýra, jo, ale tak to asi jako nedám. Jsi tady, jsi ta sračka, nebo třeba musím vás zabíjet, no. Musím zabít ty zombíky, protože toto stanu... To je, vole, medic. Jo, potřebuji ještě pět zombíků zabít. Myslím si, že když to je takhle, oni tady taky půjdou, jako. Či musíme zadělat ještě takhle tohle. Motorka tady. Chceme ještě zabít ty zombíky. Super, to máme. Ještě pět těch ostatních blbců, takže to by bylo za toho baráku teda, jo. Tam by to možná jako mohli být. Počkej, to bylo velk, vole. Máme ho. Dobrý, máme. Jo, takhle. Zase, že někde bude čokolo. Tvě suplina. Ta může zachránit. Peperky, super. Suplina. Jdeme pro ní. Kde je? Tam jde. To je díra, jo, tam je policaj, tady nějaký debil taky. Je pro suplinu. Takže tady je poušť, OK. Tam je vlk. Něco tady jako bylo, motor, no nic extra. To bude zajímavý, člověče, to je to tak, to jako... A minery rychle. Dej mi A-styrin. Hovno. Alebo ty, to si můžeme dát tohle. Počkej, inženýra si chci, nebo fyzična. Classbook. Tyba, fyzičen je teda, že odemyká. Počkej, já to jsem se vyhodil, to fakt. Medic, physician. Chemistry station.
ještě jednou, Chemistry Station, radši, co to stojí, nemáme Bottle of Acid, Beaker máme, všechno máme, nemáme Bottle of Acid. Jedině, že by ten týpek prodával Bottle of Acid, takže to vezmete ty věci. Clock, Cloud Fragment, jasný. To tak je všechno. Co ještě Cloud Fragment. Opravit. Opravit. Star, takhle. Oprav, oprav, oprav. Sekr, kupujeme, že tam je sekirka, to byla sekirka. To jo, to si ještě do prdele a... Já rychle dojdu k obchodníkovi, se chtěl je, ty vole. Could you be any louder? You trying to wake the dead? Máš tady někde... Co zajímavýho, ty vole, tady máš vůbec nic, ty blbče. Tak počkej, já ti ještě prodám ty věci. Tak co si můžeme od tebe koupit takhle? Separaty, krafiny, nějaký náboje, devítky a APčka. To je pěkně drahý, kámo, to nechceš. Science, to nemáme v podstatě nic z toho. Cobblestone, cement, no jasný. Konkrét, pěkně drahej. Gunpowder. Pírka mi dej. Energy boost, hele, to stojí tolik prachu. Ale to, já to potřebuju. Co by ty poslední semínka? Strawberry seeds ještě. Mokara seeds. Asi keroty, já vezmu keroťáky. Vezmu jeden tenhle ten energy boost, jestli máme trošku to. Gunpowder, tyve, tady máš Iron Arrow, tady máš. Ten nebyl, nemá vůbec nic. A jakože doslova vůbec nic. Musím to ještě rozebrat takhle. Taky se to počítá. Kupem ho, zabijem ho, tohle jde. Super. To mít asi budeme, takže já bych to vzal takhle. Mám motorku tady, do základny. A já jsem musel na to hned připravit, tak tohleto. Hele, bugle, počkej. Se motorku rovnou uklidím domů. Rovnou si ji tam uklidíme. A této vlastně už nebudeme potřebovat. Toto taky vlastně jakoby ne, takže si tam můžeme kapit třeba tohle. Workbench, schematik. Tak potřebujeme nějaký druhý, uvidíme. Takže si všechno do prdele. CD. A co to je, co mít, my máme tech trash, ty krávo. Co za to dostane? Ty to je, vole. Ještě nic, jo. Teď se na to, uděláme si inženýra. Inženýr classbook. Protože budeme se chtít dát tady Advanced Engineering.
ne Advanced Danger, Robotic Inventor. Že to má 20 víc nábojů, to prostě to sebe, prostě víc nábojů, to bude mít ty turety. A potřeba turety mít samozřejmě amíčko, amíčko máme turety. Tady nemáme amíčko na turety, co já šprdil snad. To je blbost. Tady je amíčko na turety, paráda, tady jsou nějaký ty reperky, tady jsou ještě, tady papíry vole, tolik. Já nevím, to je jedno. To je úplně jedno, prostě si vezmeme dva papíry, dáme je sem. Cobblestone ještě sem dáme třeba 30 dělat, vezmu si kladivo, to mám u sebe, to tě nic, nevezmu si kladivo. Mám kladivo, tím pádem, ale to musím věci můžu dát sem. Taky bullshit si dáme takhle sem, ale klasa, parádní. Teď Robotic Inventor, plus, plus, tam si engineering mi... Možný workbench, to znamená, že workbench nebudu potřebovat. Se to se můžu kdykoliv dát. A teď mě zajímá, jestli náhodou, kolik mám, kolik můžu, ještě co jeden. To znamená, že obětuju jeden nějaký debilní... Nějakou kokotinu, třeba tohle. Tohle skrpnu. Co jsem udělal ink, ink se dělá černý, jasně, dělá se to kde? Jsou tady. Čekaj, zkusím tam dát takhle fuel. Ale... Potřebujeme barvičky, jak děláme barvičky, hned jsem tady, dobrý, beaker máme, dobrý, co je problém? Goldenrod. Goldenrod je problém. Goldenrod je, co je to skrypnu, to je z toho, kolik z toho je? 10 jenom, to je blbý. Takže Goldenrod, potřebujeme teda Goldenrod. Naběhneme rychle. Už tady bouchají zase ty. Jenom si rychle paint, uděláme si další, uděláme si ještě engineer, dáme tam ještě robotic inventory, aby náhodou, aby prostě ty turety prostě byly silné. Protože prostě to nemůžeme nechat náhodě tohleto, že to nebude úplně jako prča. Ale další ty, super. Další crucible, jo. Ok, nevadí. Crucible máme, to si dáme do pryč. Potřebujeme tady udělat jeden paint, jasný. To se udělá, pak se může udělat tohle. Udělá se další engineer klása. Takže tady máme jídlo, farming. On se prachy. Takže sločit sebe podívat, jestli to není třeba energy boost, ta pilulka. Co tady prodáváš? Steroidy, honey. Jeden koupím asi. Tady co, jsou samý kraviny, nechci. Co tady je, food drink. Berries. Nic. Explosives. Jsou drahý ty vole, prostě. Jako to ammo, no, třeba by se mi jako hodilo. Arrowheady, to je potřeba, ty si vyrobím. Feather. Prásím s ním. A magnum, ještě magnum. Ty vole, nemá, ty nejsou prostě. Sakra. Náboj moc nemáme, s tím musíme šetřit silnější, zaraz bude silnější. SMGčko je silnější. Dobře, SMGčko je silnější. Dobrá tedy. To jenom 10 se udělalo, co se děláš prdel. 1, 2, 3, 4, 5. Tak to si udělám další klásu. Ty vole. Zrada jak svině. Jsem nečekal. To nejde, tam jsme skončili, to nevadí, takže to mu vadí teda, ale se nedá nic dělat. Pryč s tímhle. Nějaký jídlo. Vlastně u sebe tohle, že to nevadí, tak jsme v pohodě. Třeba něco, s čím budeme si obnovat tu energii. Jsem trošku rozmazaný a zase nedá nic dělat.
Teďka sem dáme ještě nějaký, jako že jsme udělali nějaký pití, nějaký normální. To se moc uděláme teda a jdeme nabít ty turety, protože jako co nám zbývá. Sekáme tady nějaký skilly do turetů. A taky něco do archery asi. Takhle musíme rychle. Teď se mám rychle běhnout, to je v prdeli. To je v prdeli, arrow. Takhle, necháme si vyrábět. Tady v podstatě, že jo, nic, nebo... Nevím, jestli můžeme nějaký 9mm, máme tady nějaký gunpowder. To máme, no, ale... Tam chybí určitě ty, že jo. Tu endiset, jsme v prdeli zase, že jo, to je jasný. Jsme asi baťa s dřevákama zase pro změnu, goldenrod, může měl goldenrod. Nech ho tam dělat. Prachy na prodej. A ještě jsme měl nějaký turret, robotic turret ammo, aspoň, robotic turret ammo. Aspoň jako nějaký teda, jako. Tady něco jako z ironu se dá jako přepalovat, tyjo, asi jako ne, no. Já to musím, počkej, já to musím zavřít, vole. Čeká, jsem ještě chtěl rychle dolů. Čekaj, ještě rychle dolů. Jdeme rychle dolů, že se postavím nějaký ty... těch pár posledních nějakých bloků ještě. Super skill pointy, to jsem ani nečekal. A teď to vylepším a tím jsem asi skončil, jako. Ty vole, no, a je to ty vole, no, a jsme v prdeli. Běží nahoru.
že by byl konec. Shodil tam je ta mrtvola. Počkej, možná že... Dobrý. Že by? Že jsme skončili. Je to taky jakoby slabší teda ta první noc. Jako nebránil bych se tomu. Že to nějak moc, ale to musím vysypat a vrátit se zpátky, protože to se mi tady nějaký kreteni odhalili jako. Že zavřeme aspoň jeden ten. To tady naházím. Se proště samozřejmě autominery. Protože asi jsme to přežili. Skontrolujeme ještě škody. A pocket mod, super. Trojka pocket. Super, takže můžeme zajít dovnitř. Úspěšně naštěstí běžel jako sem. Je trošku poškozený samozřejmě. To se jako dalo čekat. Ale myslím, že jako docela to šlo. Co to jde? Trošku odstral, ale s tím naštěstí máme, takže nás to úplně trápí. Dobřeme to. Ha, to nečekal, že to úplně tak dobře. To jsem ani nečekal. Čekal jsem to fakt mnohem horší, jako musím, proto jsem byl taky jako... Jak to řekl, taky jako panice bych až řekl. Čekaj, já stejnám, to se dáme. Modify tohle. Jasný. Sem si dáme třeba teda tohle. Máme teda spoustu těch praštěných. Nám jaký napadaly, to je ty, no něco nějaký hlad, ty jak to? To se žereme, to se nám tady spadlo teda, taky ten křáv. Jídlo farming, dáme tak, co to je, tady to se vypijeme. Dáme energy boost, tady dáme. To je dá dobrý energy boost, jak. Prodeje, pěkně, a to ten krumpač asi bude lepší, to ten. Jo, takže dáme pryč, dáme si tam tenhle ten. To je healing. Jsem nějaký do healingu, pěkně tady ty věci. A naštěstí nám ještě zbyl nějaký turret ammo, jako moc ne. Takže potřebujeme jsme jako víc železa. Víc železa, ale nemáme železo, takže ještě tady je spousta těch. Že by stačilo možná vlastně přepálit tady ty zhovadilosti. A železo máme vlastně hned. Paráda. A arrowheady jsme na tom jak? 33 máme, to už takhle. Skilly. Super, 3. Nebylo to tolik, máme samozřejmě jaký máme level 11. Každopádně i tak jako dobrý. A... Sledgehammer crafting, já myslím, že sledgehammer moc nemůžu, ne? Jestli máme sledgehammer. Můžeme samozřejmě scrap, můžeme... Ten a pak další už jsou všechno loknutý, ten je nějaký lepší toto schematikem. Musel vyrábět taky asi. A kde vyrábět, tam to je. To jsem měl. Nevadí samozřejmě, to se potom se vyřeší potom později. Něco se uvidíme dalšího dílu. Bugle zbytila nebudeme, jak bývat zvykem po horničce, takže se jmenujeme co jiného, máme už zase asi 5 níkly, takže snad to půjde dobře s tím, jak to šlo teď dál. Nahodíme ještě něco do inženýra asi a budeme to jako ještě víc v pohodě, takže se mějte zatím a zdar.